tak nadáváš? Nestíhám zas. To si ty, co furt to píše tady? No. Hlavní písmák. To tě někdo zvolil, kdo umíš tak krásně no, tak malovat. Jinak asi tady nikdo nemá takovou... Nikdo si to netrůfne, tak no. Všetci jsme u trému, že by to zmrvili. Co se s tím potom stane, když to skotíte? Tak se to uřeže někde schová za to napsané, nebo? Někdo se... Jeden stárek si to třeba bere dom, ten kůsek, ale většinu se to prodá na dřevo. Není to škoda? Jako je, mohlo by to někde uložené být, ne? Jako v nějakém... Bylo by to muzeum. Lepší, no. Je to škoda. Musíš to navrhnout, neskusíš to navrhnout. Tak to je jako ten některý stárek třeba na vzpomínku si to fakt vezne. Někdy. Ale zase je to každý rok. A... Zase nemůže mít každý doma 4 stromy. Co bys s tím kdo dělal? Tak díky. Po kolikáte to maluješ? Už. A Ilonis? Po čtvrté. Po čtvrté už kreslím na máli. Tak už to vypadá, že budeš asi furt hlavní. No jsme tu dva, no, ale jeden už je taky starší, tak už je to na mě. Já to pak zase třeba za rok už někoho zase budu učit předávat. Tak děkuju. Pojďte si pro to. Pojď sem, bro.